Takže čau lidi, zdravím, tady je Marky ze Studia Krize, my jsme tady u dalšího minigames, tentokrát je to pátý díl. No a my jsme na gamerovém serveru, mám tady na výběr Hunger Games, Survival Games, Bed Wars, Annihilation a Hide and Seek. No a já jsem 100% na Hunger Games, takže si jdeme zahrát okamžitě teď. Jak mě můžete slyšet, mám nový mikrofon, který už nehučí. Konečně, takže tak. Tak, 5, 4, 3, 2, 1, no a hrajeme. Můžeme zabíjet na začátku, ještě nemůžeme. 2 minuty se nemůžeme zabíjet, dobrý, my jdeme někam tam víc dozadu. Abych ještě k tomu něco řekl, hraju to asi po druhý v životě, a to jsem to hrál ještě ani nemůžeme, jednou svým kamarádkou, takže tak. Takže uvidíme, jak to bude ten, tohle. Fuuu. Takže první se asi nakopáme dřevo, že jo, nic víc nám tady z začátku nezbývá a budeme asi těžit. Pozorňuji, že všichni nevím, jak tohle video bude dlouhý nebo velký. Jak tohle bude video dlouhý, už teda vidíte, takže... Tak. Takhle, co je tohle? Kompas. Kompas výborný. Aha. Už? Počkat, dej mi chvilku. 50 sekund od teď. Sakra, to asi nedopadne zrovna nejlíp. Jelikož to hrajeme poprvé, tak si tím nejsem jistý, jak to hrát dopadne. Takže rychle si uděláme tady crafting table. Rychle. Musíme pracovat vážně opravdu rychle. Tak to moc asi neuděláme. Rychle, 30 sekund. Tak, super. Tak jo, ještě lopatu. Třeba, ne. Máme na to 30 sekund, 20. Ach jo, tak. 15 sekund. 10. Nikdo pořádně není super. To má jsou úplně pryč. 4, 3, 2, 1, tak. Tak teď mám smyslu invisibility nebo... Není to invisibility, ale to invisibility, nebo jestli takový stage fighting. Už teď se asi bude bojovat typu. Jestli to typu dobře. Oni si to už těch porcí padá maso. Co to bylo? Wow, jak jsem se nalé posel strachy. No, hezky je přičeno, vážně, to myslím. Tady to všude bouchá, to se mi moc nelíbí. Hele, tady jsou slepice, tak nějak jídlo. Díky. To bys mohla taky, díky. Co to je na jíme rychle? Super. Kdyby byla hudba možná na sexu, ale mám do dílu to vřešen. Mám tady hromadu craft, což je pro nás docela výhoda. Akorát musím si je dostat nějak super, wow. Ano, super. To je náš zlatý tohle, tak to je hodně zlatý tohle pro nás. Dobrý někdo, jdem se kopat dolů. Jdem se okamžitě kopat dolů. A tady se rychle zastavíme. Tady se tak. Aby to nebylo tak hodně poznat. Super. Díky tomu máme i kámen, což je pro nás teda neuvěřitelná výhoda. Tak. Hop. Super. Leště z kopu. Tak. Tak. Ou, tam někdo je. Do prčic. Rychle, krafťák na zem. Tak. A rychle si musíme udělat kamenný meč. Ne, sakra, a je po nás, do prčic. Tak si dám ještě jednou. No, tohle nedopadlo zrovna nejlíp. Kouknem se, tady byl, ale... Já znovu hraju. Ovi, já bych měl moc lítat, ne? No, dobrý. Já si říkal. A teď jdu bojovat, asi. Já nevím? Ne. Takže nevadí, jdeme zpátky do lobby. You're not allowed to just... Aha.
HX. Fajn, jdeme zpátky na Hunger Games. Něco, 4 minuty to stát trváš. To je na moc dlouho. Počkat. Jinak, ono se už tady může kopat, co? Nemůže. Tak je to. Vybuchneš jako TNT, jo. Aha, no, nemůžeme ti všechny kit, tak nevím, jestli je to nějaká to. Máš dva teleporty. Zabijte hráči. Pomste se za hru. Jde spavnout, to je dobrý. Aha. No tak asi si dáme ninju. Hra začne nás za 3 minuty. No, co bych chtěl ještě říct, tak je to to, že... Teďkom vlastně mám hodně rozdělaných sérií, z toho jedna končí, což je, myslím, že se Sunconem a Volky s Chipem nejsou moc dobře dohodnutí, protože se nám pokazila mapa. Ale taková asi nejhlavnější jsou tady ty minigames, tady lila. Tyhle minigames, protože ty vlastně můžu točit kdekoliv a jsem na ně sám, což je to super. No, a vlastně k tomu, chtěli bychom být úplně zase aktivní, jak jste mohli vidět, Arti si rozdělal novou sérii, já teď v tom, že jsem chtěl začít točit minigames. No a prostě se chceme dostat tam, kde jsme byli dřív, vlastně na tu hranici, kterou jsme k tomu dostali, 12 000 odběratelů a 3 miliony zhlédnutí, to je neuvěřitelné. A chceme se prostě dostat dřív, jako když jsme měli třeba 5 000 nebo takhle odběrů, tak prostě na tu hranici, kdy nás sledovalo v těch hrozně moc lidí. Uvidíme, jestli se tam znovu dostaneme, jestli tak to pro nás bude obrovský úspěch a ten bude dosažen zase rychlý divám. Chceš ti radši jednou prohlídnout ty kuty? No. Dva teleporty. Mise. Inkos. Jsou tu mraz v ruce. A hledal se kvíli šan. Ruce kvíli šance. Budeš pryč, ale to učím jen na chvíli. Aha. Ghost. Flower. Hustý. Tohle je hustý. Wow. Pokud tě někdo zabije, vybouchneš jako TNT. Zabij všechny zvířata na dvě rány. Aha. Nemáš žádný padný TNT. Tohle je třeba hustý, ano, ale nechám si to ninja ještě. Tak minuta. Pánové, děkuji. Reklama, se omlouvám za reklamu. Mám puštěný písničky zrovna z YouTube. Díky, ach jo. Máme problém? Zavoluju všechny mobily v zemi. Ještě. Čas běží. Ten hacker. Slyším? Kolik je výkop? Pozor. Už. Tak to tam sázej. 01, 00, 11, 00, 10, 10, 10. Klobouk dolů. Nechte na hlavě. Vaše bezpečí na naší hlavu. Do mobilu na nejbezpečnější síti vám dáme antivir na rok zdarma. Aha. Tadadadada. Volá ministr. Cože? Suzan? Další reklama. Gratulace, agente! Absolutní špíza! No, do prdele. Tak, já už jsem to vážně musel přeskočit, protože ty reklamy vadí, omlouvám se. Fajn. No, tak teďka se pokusíme dostat co fakt nejdál. Aby jsme nebyli tady někde. Za tu reklamu se omlouvám, ale vážně jsem to nečekal. Úplně jsem zapomněl, že YouTube obsahuje tady ty blbý reklamy. Tak, ninja. Celá výhoda být ten ninja, pokud to ještě moc nejdál. Nebo aspoň co o to pokusíme. Tak tady. Tak si teda nějaký dřevo.
uhlí. Nejlíp železo, tyjo, železný meč, to bychom jsme našli, to by bylo účastný teprve. A to se nám asi jen tak nepovede. Tak kopej. Kopej, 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 ukaž, jak budeš kopat, tyjo. Skopeš, budeš kopat. Je někam nám spadlo všechno, jo? Tak, dobrý. Super. Udělám si krafťák a všechny potřební nástroje, jo? Tak, tak. Potřebuju víc tyček, takže takhle. A prvně. Sekeru. Krumpáč. Lopatu. Meč. Tak. Můžeme jít na to. Dneska máme výbavu, což je dobrý. Tak fajn. A to tamhle horu. A tamhle uhlí, super. Celá náhoda. Ale tak určitě je to super. A tady je asi není to svině, nebo ne. Ale vypadalo to tak. Asi pro mnou se budou věc, ho? A bufat tady blízko uhlí, co mě nebýt. Potřebujeme dva kamery. Tři kamery. Ne. Teď kameru nakopeme, to by měla stačit, protože ne, že ho nakrupáš a na meč. Tak. Tak si uděláme stýče. Krumpáč, tak si udělám s kamerou krumpáč a meč. Super. Tento. Tak. Jo, jinak tohle je prostě na dlouho. O tenhle mod, protože to není jako survival, když máte určitý čas, kdy tam se bude hrát. Kdyby se hrál prostě, myslím, že do té doby, pokud se všichni nepozabijí. Je to asi nějaký určitý čas, je to okolo hodiny. Nebo tak něco. Jo. Jenom slyším, jak tady mezi sebou fajkej. Když se budeme modlit, aby když nejde, hele, další uhlí. Když nejde... Super, není tam další reklama, uf. Už jsem se bál celkem, pravdě. Že bych to musel zase přeskakovat. Ale ne, hlubá voda. Jenom se tam zaplaví do tamtoho, aspoň. Tak. Tak, tak si to odkopem, aby nám se tam přímo zaplavalo do té naší skulinky. Tady, takhle, super. Ne, ne, co to děláš? Hop. Už nemůžeme běhat. Potřebujeme jídlo, ale fakt hodně. Pak ho seženeme. Tady. Už je něco bude. Ne. Sakra. No tak. To ten je pomalej. Bez toho jsem hrozný. Potřebujeme něco tady. Nic. Někoho se byl zombík, aha. OK. Hodně hráčů se pozabíjelo, já jsem teda ještě živej, což je podle mě... Co já zázrak u mě? Já vždycky umírám jako první, co já vím. Ne, prostě. Žádná krava, nic. Ach jo. Tak se jdem podívat nahoru už. Vůbec nic? Já se trošku kodlám v pesek. No, dost, protože se zvyším trošku tenhle. Na extrém. Pár tak pesek nám kleslo, ne moc. Ale jsme tady takhle trošku viděli. Protože mám pes, 163, 150, no, to je v pohodě. Hele, já už jsem si myslel, ach jo. No tak, já nechci umřít, teda aspoň ne dneska. Jo, tady v tom lesíku by něco mohlo být. Jo, ty vás, ale takový je. Ou, ano, želce! Ale to není dobrý, já nemám už jídlo. Další vzali. Musím se nakopat a udělat si tenhle meč.
7 železa, pustáme další. Musíme umřít, musíme se nějak vyhýbat. Sehnat jídlo. Jakmile se tohle vypočeme, tak sehnat jídlo okamžitě. Když si do té doby neumřeme. Nebo si do té doby k nám nikdo nedostane. Tak. Mám to rychle vypalovat, dáme si víc na hlas zvuk. Tak. Slyšel jsem krávu. Vypaluj. Jestli umřeme na Hunger, protože se jmenuje i Hunger Games, tak nezapneme normálně. No, tak my umřeme, já už to úplně vidím. Podívejte se na to. Já to říkal. No, že já se na to nevykašlu. Proč? Ach jo. Tak jsme umřeli tady, ne? Takhle tady. No, a kde byly krávy? Jedna, druhá, ach jo, třetí. Super. Tyjo, tak tohle vážně naštve. No nic, tak doufám, že se vám tento díl líbil, bylo to teda failový. A uvidíme se u dalšího dílu nebo u něčeho, tak jo? Takže zatím čau, no a vypadám fakt divně. Zatím se mějte, odebírejte, lajkujte. Příště se to snad zlepší, když vypadáme něco podobného, možná bude ještě jeden Hunger Games a to už bude třeba s kamarádkou nebo s kamarádem. Tak jo, čau a uvidím se ještě jednou to řeknu u nějakého dalšího dílu. Zatím čau.